Mrkneme se na svíčky, teď jsme se vrátili z Lotyšska. Tohle je po přetryskování na větší trysku, protože se mi zdálo, že to je trochu chudý. Tak a tahle je, když to jelo na té menší trysce. Radši jsme tam dávali větší, protože jsme měli strach, že se nám to trochu přehřívá. Ale nakonec jsme dojeli v pohodě. 4000 kiláků, všecko bez problémů, relativně.